aby si na vás zvykl. Pomalu k němu přijděte a chvíli se dívejte, jak reaguje. Po nějaké chvíli by si na vás měl zvyknout a vaše přítomnost by mu neměla vadit. Pokud už tomu tak je, můžeme přejít k dalšímu kroku. Dejte křičkovi do misky krmivo nebo vodu. A jestliže mu nevadí ani tohle a nezaleze, můžeme se zase posunout o něco dál. Zkuste křičkovi nabídnout nějaký pamlsek z ruky, ale hlavně mu nic nevnucujte. Pokud ho od vás přijme, udělejte to znova. Tentokrát ho však zkuste jemně pohladit. Možná se vám to na poprvé nepodaří, ale hlavně to nevzdálejte. Pokud bude hlazení křičkovi příjemné, zkuste ho pohladit i bez uplácení jídlem. Poté nechte křička, aby vaši roku očichal. Pokud se o ní začne zajímat, jste na dobré cestě. Nastavte ruku tak, aby do ní váš křiček mohl nalézt. Nejspíš to bude chvíli trvat, ale buďte trpěliví. Jestliže vám křiček do ruky sám nenaleze, použijte například roličku. Opatrně křička vezměte a nechte ho po sobě volně lézt. Nějakou dobu by se vás křiček neměl vůbec bát a bez problémů do vašich rukou nalézt. Křiček vás začne vyhledávat a taky vás zanedlouho pozná podle hlasu, siluety, pachu nebo kroků. Teď už vašemu přátelství nic nestojí v cestě.